Brno, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes je krásný počasí, léto a to znamená, budeme grilovat. A já jsem vám už udělal hodně receptů, jak dělat burgery a různé věci na grilu. A dnes vám udělám něco, co je tak dobrý, že kdyby tohle nabízeli v restauracích, tak tohle bych si určitě objednal. Opravdu. Tam ty chutě jsou to taková symfonie, opravdu spolu takhle se spojujou a je to tak úžasný a rychlý. Od A až do Z 20 minut. Hrejte, poté jdem na to. Ingredience na ten náš recept velice jednoduchý. Budeme potřebovat hamburgerové bulky, lilek, to je ten hvězda tohodle. Jeden takovej lilek udělá 3 burgery, to znamená super. Já používám do toho gorgonzola cheese, gorgonzola, ale ten dolce, ten sladký. Jsou lidi, co nemají tohle rádi, tak místo toho já vám doporučuji použít halloumi cheese. Halloumi to se dá koupit všude a je bílej a můžete to grilovat. Potom jako každý burger do toho dáváme tuhle zeleninu, rajčata nakrájíme na tenko, salát, nějaký list 2, potom velice důležitý a chutný tam je rukola. Rukola je moc tam důležitá. A s tím burgerem já typicky něco servíru, aby to, toho nebylo málo, tak já udělám hranolky. Ale pozor, ne bramborové hranolky, ale zeleninové hranolky. A na to budeme potřebovat batata, cuketa, tohle je pastenák, mrkev a jako marinace na to budu používat grilovací směs, koření, co se takhle kupuje, olej, můžete použít extrapanskýový olej, anebo normální slunečnicový olej, sůl a pepř k příchuti. Pak na ten burger musí být dobrá omáčka. A na ta omáčka budeme potřebovat majonézu, zase nějaká grilovací směs, tady mám extrapanský olivový olej, česnek a jestli máte balzamikový krém, tak to použijte, mě došel, tak já místo toho používám, tohle je jablkový granát syrup, to se kupuje z typických tureckých obchodech a chutná to velice blízko toho, speciálně v této omáčce. Znamená, tohle budeme potřebovat a k tomu přidám bazalku. A pak, co je taky velice důležitý na tenhle burger, použít, co se jmenuje cibulová marmeláda a na to budeme potřebovat cibule, dobrý cibule, cukr, citron, víno, já používám Marsala víno, to je z Sicílie, super dobrý, sůl a pepř k příchuti. A basically to je všechno. 10 minut, dřív než začnu grilovat, já vždycky nakrájím lilek na kousky, vezmu vodu, do toho přidám sůl a nechám ty kousky toho lilku v té vodě. A to je, aby jsem z toho dostal trochu taková, je to trochu horší, ale taky to pomůže potom, když to budu grilovat, že to bude trochu mokrý, jo? To znamená, ten krok 10 minut před, velice důležitý. Druhý krok v tímhle receptu je, že připravíme ta cibulová marmeláda. Samozřejmě tohle můžete připravit den dopředu, nebo to mít už v lednici. To vydrží v lednici 3-4 týdny, žádný problém. Ale teď já to udělám, to znamená, tady jsem jenom nakrájel cibule na takový malinký kousky a teď jdu to připravit. Thank you.
tady teď se mi vaří ta marmeláda a tam je teď tekutina. To znamená, to nechám, aby se to začalo vypařovat a potom bude z toho takovej sirup. A to je, když už je to sirup nebo ta marmeláda, tak já vypnu plotnu. Jenom pro info, já jsem použil Marsala víno, protože mi chutná, ale jestli chcete, aby barva tohodle bylo například do červena, tak použijte červený víno, jo? Je to už na vás, ale já ta chuť toho Marsala tam opravdu je pro mě důležitá. A jak tady tohle se bude dělat, já mezi tím tady připravím ta omáčka, co dáme na ten burger. A to je velice jednoduchý, česnek, tady jsem na bazalku jsem vzal, to rozdrtím a dám všechny ingredience do misky a je to. So good. A teď tohle. So good. A teď je ten předposlední basically krok, aby jsme ještě připravili, a to jsou ty hranolky. To znamená, já přidám česnek ještě k tomu, ta směs, sůl, hexapenský olivový olej a udělám takovou marinádu do toho. A tady tohle voloupu nakrájím a dám to do toho, aby to chytilo tu marinádu. Tak a konečně můžeme grilovat, velice jednoduchý. Tady mám grill rozhavený, tady mám ten lilek, z toho jsem vyndal tu vodu. Tady mám misku, kam jsem dal extra panenský olivový olej a trochu slunečnicový olej, aby se mi to nepřipalovalo. A já vždycky ten lilek vezmu, namočím to rychle a dám to na ten grill.
A nejdřív to udělám na jednu stranu, pak, když už tam vidím takový ty čáry toho grillu, tak potom to otočím. Poznáme, že lilek je hotový, že když jenom takhle do toho píchnu, je to jako máslo. Jo? Tak jednoduchý to je opravdu máslo. Tady taky rovnou najednou budu dělat ta zelenina. Ta zelenina, protože jich je hodně, tak já mám tam litinovou desku a já to hodím na tu litinovou desku a budu to otáčet. Jestli nemáte litinovou desku, tak není problém, ale musíte každou tu zeleninu vždycky otáčet a je to hodně práce. To znamená, jestli to se dá koupit, ta litinová deska, není problém. A basically to bude jenom pár minut, to budeme dělat a je to hotový. Budeme servírovat. Voilà, podívejte se, tady je ta hvězda. Tohle je úžasný letní burger. Opravdu super jednoduchý na příprava, ale co je důležitý, já jsem vám udělal víc věcí, co se přidá do ten burger, aby nakonec ta chuť, když do toho kousnete, máte úžasný chutě. A oni se krásně jako stmelejí a je to opravdu unikátní burger. Kéž bych tohle mohl někde si objednat, protože opravdu nemusím vždycky mít masový burger. Tohle vám určitě doporučuji, jestli máte party nebo tohle, vůbec se toho nebojte, protože tohle ani tam ten lilek, jak jestli někdo nemá rád lilek, vůbec ani není opravdu cítit v těm, jo? To je ta kombinace, která je tam úžasná. Helejte, děkuju moc krát, že jste se dívali na moje video a já vás uvidím zase příště s novým videem. A teď je ochutnávka. Vychází to perfektně, teď je kolem 12 hodin, to je přesně ten oběd. A já to zkusím. Nejdřív já říznu v půli, jo, aby jsme viděli, jak to vypadá. Wow. Podívejte se, tohle vypadá absolutně bombasticky, absolutně bombasticky. Já to toho kousnu. Ten lilek tady, já všechno úplně miluju tady.
tohle je tak dobrou. Opravdu. Úplně bombastický. Co tam je super, si myslím, že to je strašně jemný. Opravdu. Tam jako nic není tam silný, velice lehký taky, jo, protože tam já cítím všechno. Jako určitě hned ta marmeláda tam je cítit. Lilek. Trošičku, ale on je jako máslo, jo, to vůbec není nic úplně krásný. Teď samozřejmě cítím ten grill tam, jo, to taky je velice důležitý, ten grill úplně. A samozřejmě tam je cítit trošku, ono, já jsem dal hodně, jo, toho gorgonzola cheese, ale je to tam cítit, ale velice jemně. Pak máte tu zeleninu a tohle, hele, to absolutně suprový. Já ještě kousnu jednou do toho, jenom jednou, dívejte se.